let me introduce the final couples, couple number one, Federik Rezlev, Jelena Rusher. Pastor Samuel, Mandukai Kamanokova. Couple number three, Wanted Lionel, Lavinia Leplano. Čísla 5, Petališka Veta Pirtová. Čísla 7, Stanislav Doukány Karčina Šepková. A se stavu čísla 9, naše ve finále Kamil Malinka a Kateřina Malinková. To je tedy kompletní šestičlené složení v finále soutěže Senior Litva v latinsko-amerických tancích. So we can continue with the final, we're going to pokračovat.
you, audience. Thank you, couples. That was Haruna, the final one. Stars the cast on, let's go. Pojďme tančit jive a pojďme všechny tanečníky podpořit. Tleskáme na vás.